tady Aňa z webu mrkva.cz. Hlásím se tentokrát z Helsinek, kde vlastně jsme teďka s rodinou na dovolené a já se tady samozřejmě dívám po zajímavých věcech, které se tady pěstujou. A jsem tady vlastně na takovém teďka v podstatě jakoby sídlišti, dalo by si říct něco jako u nás. Zaujala mě tady ta aronie, kterou známe možná spíš pod pojmem černý hřáb, klasicky takový kuličky, který se dají jíst. Jsou výborný, dají se vlastně zavařovat a mají neuvěřitelné množství nejrůznějších vitaminů, včetně C-čka a pot. Ale zaujalo mě, co mě zaujalo tady, tak je, že to stříhají jako živej plod. Jo. Takže možná docela zajímavý typ, kromě toho, co děláme my, různý takový ty ptačí zoby a tůje, co je nejčastěji vidět u nás, tak skutečně využít rostlin s jedlýma plodama na to, aby jsme si třeba ohraničili nějaký prostor nebo nějaký území. Tak to je všechno.